Uránia uvádí Kamarádi balónci. Jmenuji se Jumpy. Mám rád hry, kde se musí pobíhat, strkat se a prát se. A to je můj kamarád Joshi. Má rád klid a ticho a když jsme všichni v klidu a pohodě. Jsou tu také hry, které byly vymyšleny pro tiché typy. Jednou z nich je golf. Jak hrát golf? Pravidla této hry jsou jednoduchá jako abeceda. Účelem je dostat bílý míček co nejrychleji do jamky. To nebylo špatné, to docela ušlo. Víš, kamaráde, nejde ani tak o velkou sílu, jako spíš o přesnost. A jsme tu. Dopadl jsem. Tohle je Eldog, při běhu je vždycky druhý. Ahoj, drazí kamarádi, to bylo neuvěřitelné. Takhle si tu v klidu sedím, popijím kávu a v tom uvidím to nebeské těleso, jak padá z oblohy do mého hrnku. Pravidla golfu říkají, že když míček mine jamku, následující odpal by měl být proveden z místa, kam poprvé dopadl. Ach jo, myslím, že to nikdy nezvládnu. Moji příteli, pícháš, nech ruce natažené, postavme se, výzvě čelem. Dobrý pokus. Teď to zkusme znovu. Žádám tě, aby ses soustředil. No to je neuvěřitelné, no vidíš, a přitom ses tak bál. Co to má znamenat? Tohle je Barry, náš místní šampion v počítání úrody. Píchla mě včela, nebo co? Vůbec mi to dneska nejde. A neustále se to zhoršuje. Horší už to být nemohlo. Ale i když to bolí, myslím, že bychom to neměli vzdávat. Tak pojď, zkusíme to znovu. Tak, zkus to znovu. No tak, odpal ho. Co pak se to tu dneska děje? A teď odkud? A tohle je Olga, mistryně v lyžování po trávě. Přímý odpal na týčko nám nepomůže, protože buď sloní strom. Zkus tedy míček zatočit a prosím, nezapomeň vzít v úvahu sílu větru. Vítr z východu dnes vane rychlostí téměř 3 metry za vteřinu. Nevystrkuj tolik lokty do strany a odpal ho jemněji. Jemněji. Dobře. Poraď mi, mám ten míček držet asi takhle? Jo, a Joshi ho odtamtud odpálí. No jo. Zajímavá pravidla. Velmi zajímavá. Z teoretického hlediska může se stát, že mine a místo míčku trefí mě? Ptám se jen tak. Z teoretického úhlu pohledu. Vítr teď vane z jihovýchodu rychlostí skoro 4 metry za vteřinu. Jemněji, jemněji. Zdá se, že jsem ho spolkla. Já to věděl. Říkal jsem vám, že to dopadne hrozně. Dostat míček do jamky je přeci taky jednoduché a já to pokazil. Nezáleží na tom, jestli hraju nebo ne. Je to pořád stejné. Já nechtěla, přísahám. Můj drahý zasvěcený příteli, a co nám teď pravidla golfu řeknou k tomuhle?
Míček má skončit v jamce. Co? To je celé? Hotovo! A pal! Odpal jemně, nemám ráda, když mě někdo bouchá. Haha, to byl skvělý odpal. Vynikající! Snad se to tentokrát podaří. Dokázal jsem to, Pojďme si zaházet s vítězem. Hop. Jumpy, Hop, hop, hop! Jumpy, mohl bys mi vysvětlit pravidla? Vůbec té hře nerozumím. No, hlavní věcí je, že nejde o výsledek, ale o to užít si legraci a zahrát si. České znění připravili. Překlad Tereza Teršová, zvuk Tomáš Hensl, dialogy a režie českého znění Zuzana Taberiová. Pro Uránii vyrobilo BZ Studio v roce 2000.